byla svědkem zločinu a nájemný zabiják jí nesmí nechat utéct. Nyní musí spolupracovat. Jediná věc, kterou teď můžeš udělat, je pomoct mi získat, co dlužíme. Máš hodinu. Aby ochránila svou dceru. Moje dcera každou chvíli přistane na letišti, musím tam být, abych ji vyzvedla. Nepůjdeš nikam, řiď! Olga Kurilenko. Mají mou dceru! A Harvey Keitel. Odhoďte zbraně a vyjděte ven, nebo oba zemřou právě tady. V thrilleru. Jestli zemřou, zemřeš taky. Efekt paradoxu. Úterý ve 20:15 na JOJ CINEMA.